Takže nazdar všichni, vítejte u další epizody Career Commandu. Tak, minulá epizoda skončila tak, že jsme ztratili jednoho Valruse a stavíme nový command center na námi obsazeným ostrovku. A teď nás čeká tady útok na dobití nějaké základny tady. Tak jo, jedeme tam. Hurá, vyražíme. Hurá! Už se nám konečně uvolnila produkce. Jupi. Tohle máme. Potřebuji tak 400. Pustý. Den první a je 10:30. Takže máme production rate 0,7 asi za vteřinu. Nějak tak, je to možný? Jak kdybyste chtěli vědět to, co on říká, tak je to tady napsaný. Takže produkce Alrus. Asi ho nestihneme dostavit. Ježíš Maria, nám dochází ten benzín. Jako ale myslím se, že mě to mohlo varovat, že mě, než mě dojde benzín. Respektive energie na Kiriru. A už za chvíličku končíme. A Valrus se očividně ještě nestihne dodělat. Time warp už zpomaluje, protože už jsme skoro v cíli. Já jsme tam. Oh yeah. Škoda, Valrus se měl kliknout dřív, on by se pak stihl dodělat. Tady takhle nám to bude chvíličku trvat. Thanks for the info, Essie. I'm on it. Dobře. Máme najít firewally. Riskneme to. Výzbroj máme furt tu samou. Oh. Ičko? The left side of the screen displays built and stored items. Once you select an item, it is moved into the bark's cargo bay. The supply bark is the cargo submarine used to transport weapons and equipment from the stockpile to the carrier. The bark has limited supply bark on the move. Tak jo, právě nám jede ponorka. Zásuvala. Stý. Si vyrábíš celku rychle, jako abych pravdu řekl. Na čež si můžeme nechat asi vyrobit dalšího. To je jenom 150 a nevím, jak se na tom snímá. Kde je ta ponorka? Ježíš, to je pomalá. No však uvidíme, ona někdy dorazí. Někdy. Tak já se ještě podívám, no. Skoro podívám na to, kolik je hodin. No nepodívám. To je jedno. Uvidíme, jak ten díl bude dlouhej. Takže ofenzivní systémy se mi očividně odmítají dělat. A já co chci dát? Tak na produkci dalšího Valruse asi. Čím víc jich budeme mít a nějaký ten machine gun potom.
Ať se tady něco dělá. A zkusíme vyrokovat mantu. Jdeme na ní. A nebo spíš ji zavelíme. Tak leď. Budeme ho hlídat. Aby jsme případně ho rychle mohli zadokovat. Očekával bych ty firewally někde tady. V nějakých víc hlídaných místech. Valrus. Tak to bude tady. Jsme na tom se zásobama. No čekat se mě fakt nechce na to, to by bylo na dlouho. Takže... No to nevidím jinak, než že budeme zase si hrát. Osmička je primár. Uvidíme mantu přistávat. Takže šestka visí za náma. A náš carrier je bez energie, což vidíte na jedničce ikonce. Tak a manta je doma. To si děláš srandu. Kde mají mantu? To budu muset nějak se o ně postarat, no. Vezmeme to odsud. Ne, vezmeme to z druhé strany. Tam je víc taktických možností, což se týče třeba opravování. Vidíme, jak se nám to povede. Jestli vůbec tady odsud dokážu vyjet nahoru. Jo, ale to je tady výjezdová cesta. Zajímavé, že mě to nedetekuje jako... Jo. Manta. Dobrý. Teď bych to viděl na tohle. Takže co se týče první lokace, tak jsme ji právě dobili. Vezmeme to tudy má přes parkoviště pro manty. S tím, že jo, to by se mi docela hodilo. S tím, že kdybychom tady našli další faktory, nějakou tu továrnu, tak bychom si nádherně mohli, řekněme, doplnit nějakou jednotku zase. Ideálně bychom třeba dostali nějakou novou mantu.
Paráda. Právě se nám dodělal další Valrus, poslední. Ani pomalu nevím, do čeho střílet, teď si můžu domluvit plejtvar nábojama. Protože tady hnedka u sebe máme na doplnění munice. Nice, takže sedmičku. Jedeš ven, Hošánku. A jedeš mě na pomoc. S tím, že si zase vezmeme osmičku. Řešíme, jestli tady takhle to není lepší ten pohled. Možná jo, jako. Tady je to na doplnění. Jo, to už je GTAčko pomalu. Šestku doplň si náboje, připravím si na sedmičku, ta jede na cestě. Osmička, to jsou já, to je tady. Takže dobrý. Šestka je naplněná. Nevím, možná to uvažuji na tím, že tady takhle nechám, ono to je docela dobrý to míření, jinak přepíná se to C-čkem. Jenom takový nade... Ouch. Tak jedem, kluci, jedem nahoru. Jdeme se do nich pustit. Šestka, dobrý, už je připravená na akci. Takže jedeme, kluci, jedeme, jedeme. Na ně počkám. Udělám si klima jet. Jo, rovně. Tady to udírou, jo, to je jasný. Jo, a tady ten jsem bych chtěl opravit, takže já, a ten je docela důležitý. Takže vidím to, že se switchneme na sedmičku, s tím, že dáme ať asistou sedmičce. Je, doprčit, já jsem si sedmičku nevyzbrojil. Anebo nikdy. Bych pravdu řekl, že by mi asi jebl, kdybych ztratil dalšího Valrusa. Au, au, au. Další je dole, asi se zajedeme opravit.
Jo, dobře, jsem se naučil střílet zhruba nějak. Takže tohle by měly být nějaký garáže. Hurá, prázdný ale. Takže právě jsme zlikvidovali, řekněme, hlavní oblast, kde měli všichni Valrusy zaparkovaný. A já furt něco vidím tady. Oh. Jo, něco tam je 100%. Je to podle mě voják. Byl to voják. A šestka by tam měla furt hlídat a já si asi teďka skočím podívat na sedmičku. Jo, máme tady ještě jeden ten machine gun. Nabíjíme. S tím, že připravím se na carrier. Dáme zásoby, jak Valrus, tak machine gun a pošleme si lodičku. Jo, k výrobě máme 402. Teďka dorazí poslední Valrus. Opravy nám očividně furt nejdou, navíc jsme úplně na dně s energií. A zásoby paliva tady očividně nejsou podle mě. Ne, nejsou. Tady si ještě vyrobíme takový dva nový machine guny, ať máme zásoby, když by nám potenciálně pak něco zničili. Mhm. Osmička. Jedeme. Jo, sedmička. Vyrokuj. A eliminuješ tady tohohle. Stejně tam já budu dřív, takže to nestihneš. Mě zajímá, odkud furt vylejzaj normálně, co jsem... Jo, v osmičce nám dochází ammo, úžasný. Hlavně už aby tady byla ta sedmička, což je další pomocník úžasný. Dělej, kde pak seš? No až dorazí devítka, tak to bude mazec. Takže já se zase switchnu na sedmičku s tím, že ho pošleme, aby byl u šestky. A já jdu zpátky na osmičku. Doplníme munici, pošleme ho tam, pak se switchneme na sedmičku a jelikož je sedmička jediná nová, tak bude zaparkovat. A respektive ne zaparkovat, ale bude si vyzkoušet, jak to bude. Jaký budou akce. Takže doplňujeme palivo. Nice. Zas. Když těch tady je normálně, to je hrozný. Lol, tak to je dobrý, já jsem to omylem našel, to co máme udělat. To je dobrý. Mezitím by měla sedmička dojet na místo. Jdeme se také na tom sedmička s pojezdem, dobrý. Ale kde ten je, že? Takže.
Jelikož to 100% nestihnu, tak si teďka aktivuju tady tohle. A jdu si zaparkovat. Teďka je vlastně ta jedna, jeden je ovládaný počítačem. Shit, tam je. Podle toho by to mělo být někde tady, to další tlačítko. Osmička. Takže sedmička je momentálně blíž tady tomuhle, co máme udělat. A to je najít ten další butonek. Ten je očividně tam. Nepříliš kamarádských lidiček. Jdeme se podívat k sousedům. Znači, za náma je jich tady zase hafo. Už není. Šestka to furt kryje u té brány. A my se jdeme podívat tady. K dalším sousedům. Na radaru nic není, kromě tady tohle. Čas je otravný. Na rovinu, vidíte někde tlačítko? To není snad ignoruje, mám také pocit. Hora, jsou tady zásoby společně s dalším Valrusem. Já se přepnu na osmičku, která by furt měla být tady u toho tlačítka, který nám momentálně nejde použít. To je divný. Už pojďme zpátky za sedmičkou. Prohledejte základ. A co mám vůbec do prčice hledat? Nepřátelé další. Jsem vyloženě spawnujou pod zadkem. Yeah! Roadkill, uhuhu. Manta. Já se musím podívat tady, ta brána je furt zavřená. No nic, já se ještě teďka skočím podívat do devítky s tím, že ji vybavíme machine gunem.
A necháme si ho v záloze. Jo, šestku jsem zrovna nechtěl, sedmičku chci. Ježišmarja, kde... Ani kaktus nesrazí, to je hrozný hejkl tady toto. A jakož se nám tady začínají spawnovat, tak bych řekl, že jsme někde udělali chybu. A absolutně nevím kde. Tak jo, tohle nepůjde. Viděl bych to na to se rychle zdekovat. Protože mi ta věcička dává docela na prdel. Tutut. A jdeme se opravit, mezi tím uvidíme, jestli se nám to nějak povede. Obelstít, protože nevím fakt, co se děje, že mě to nejde udělat, tady ta mise. A logicky by to jít mělo, úplně v pohodě, s přehledem. Ale prostě se to chová, jako že to nejde. Tady doufám, že dole něco nepotkám. Oh. Ten herbolek nás málem zabil. Tak, jdeme opravit. Jdeme na osmičku teda. Myslím, že osmičkou vypadneme od toho místa, kde jsme předtím našli to pitomý tlačítko. Teď se tam zase vrátíme. Půjdeme do tankovat střelivo. A nebo tenhle ten je aktivní a my musíme najít další. To je taky možnost. Ale už to uděláme tak, že já se svičnu do šestky. Která tady absolutně sedí k ničemu. Tutu. Jsou tak blbý, až to pěkný není prostě. Nechápu účel, ale to je detail. Takže potřebujeme osmičku. Potřebuje všechny dohnat na stejné místo. Sedmičku si naposledy jak se opravovala. Ale teď potřebujeme doplnit střelivo. Jestli vyjedeme nahoru a doplníme to. Řekl bych, že za poslední půl hodinu, co tohle hraju, tak jsem udělal absolutní prd. Což se týče pokroku v téhle misi. A hlavně doplnit střelivo. A hurá, jdeme dál. Načež se zase přepneme na šestku.
dáme mu ať asistuje mu 7, 8. Devítku máme furt jako záložní, kdybychom náhodou o něco přišli. Tak jo, už jedou. A viděl bych to na to vyplundrovat jim tu základnu tam na vrchu, protože zatím nevidím slabý, antitankový, slabý, protivzdušný. Tady je Valrus garáž. Taky Valrus garáž, tady je Manta garáž. Takhle jsme tady všichni, jdeme si hrát. Vidím to, že ta věžička na vrchu se nechce vzdát pořád. Kouni. Střílej po té mrši úplně všichni. A ona já nechci pnout. Hurá. Pustý. Není nad tomu někomu udělat bordel na základě. Další protiletadlová obrana. Vidím 7, nevidím 8. Já vím, že mi došly náboje. Tady je nabíječka. Že si dobijeme energii rovnou. Tak, opět. Nic jsme nenašli, jenom jsme jim tady zlikvidovali docela velkou část základny. Takže jedeme se pustit do těch dole. Já se switchnu do 7 s tím, že dáme 7 assist. Takže lidičky, jedeme dolů. Tohle má přece jenom víc nábojů, než kolik potřebujou oni. Oni za mě dvakrát moc nestřílejí. Další manta pojde dolů. Jo. Hustý, další achievement. Au. Takže máme tady aj na doplnění střeliva. Tak aj na pravení, což je paráda. Protože všeho z těchto dvou věcí máme málo. Ale konkrétně potřebuje jak tohle, tak to druhý. Tak aby 7 se mohla jít dopravit. 6, aby mohla jít doplnit munici. Ach jo, takže vyplundrovali jsme, řekl bych, víc než větší část ostrova už. Všechno jsme doplnili. 8 pošlem, ať si doplní munici.
Přepneme se na šestku. Dáme, ať má asist všech. A pošleme ho sem. Tak, já fakt už vážně nevím. Vidím to, že pošleme mantu. A jsem se dostal do fáze, kdy s tím nedokážu lítat. Co to se kraje? Když zarokovat, já se musím starat do tady ty potvory. A já už chci zbraně na Kiriru, který je úplně rozflákaný. Myslím, že se podíváme do taktického menu opět. Ne šestko, žádný rokování se nekoná. A navíc. Tak a doopravdy, tady prostě nic není. Ale. Připravte se. Bude sranda. Tady jsme ještě nebyli, tak se podíváme tady. Vyražte kluci. Cože? Tady je nabíječka, tak je pošleme všechny na se nabíjo. S tím, že osmička jde na nabíječku. Sedmička jde jenom čistě sem. Šestka zničí věž. Sedmička ten taky bude zničit, věš. Ach jo. Chci sledovat šestku, to je ve vedení, tak abych si ještě tak mohl ujmout kontroly. Aby to neskončilo, když jsem se předtím jednou nedíval a přišli jsme ho docela dost do těch vozidel. Respektive jenom o jedno, ale už taky to bylo dost. Zásoby. Osmička očividně odmítá poslouchat. Šest, sedm, osm. Doufám, to tam stihnu jako dřív, než mě dojdou baterie. Protože fakt nevím, jak by se to, jak co by se dělalo, když by došli k tomu vozidlu baterky, tak jestli on by pak byl schopný jako ho nějak to odtáhnout, nebo fakt nemám ani ponětí.
Jinak ukazuje se zatím, že ten díl bude docela dlouhej. Protože já vůbec nemám ponětí, kam mám jet. A co mám dělat? Takže ten díl možná ukončíme pak dřív. Dokud nezjistím, co mám vůbec dělat. No nic, já se podívám na equip, tam máme machine gun už v narození. Víš co, vydokuj a poletíš se projet. Zatím tady cíl jenom zlukneme. Přepneme se do dvojky. A letíš. Zpátky na níčku. A dvojka letí. Tak, podíváme se, co je tady. Máme je. The base has a strong anti-aircraft defense. A head-on attack could lead to unnecessary losses. Však to nemáme ani v plánu. Ano, mám taky v plánu. O, radar normálně, to, jsem, to vidím poprvé. Takže po dlouhé době konečně na to, že jsme měli původně hledat něco tady, tak je to jako na opačné straně mapy, ale to je detail. Jedeme. Tohle se ujímám já. S tím, že ještě počkáme na zbytek. Takže Manta je v cajku, Manta se už opravuje a doplňuje střelivo. Který ho nevyplýtvala stejně moc, protože ani jenom nevystřelila. A my jdeme nakopat prdel. Tady těmhle s těm divným týpkům. Oh. Vypadá, že budu nucený si zavolat pomoc. Mají rakety. Ano, sedmička hlavně, že útočí. Ale už budu skoro v tahu. Ne skoro v tahu, ale už jsem v tahu. Přepínáme se, sedmička, hotová, devítka, vydokuje. Načež jednička, hold chudák, musí vyrobit dalšího Valruse. Ideálně by bylo rovnou vyrobíme dva a další dva machine guny, no co, tak si nám tak máme trošku přebytky. Děláš si srandu? Já věděl, proč dávám vyrábět ty Valrusy 2 normálně. S tím, že devítka dojede sem. Přes tuhle oblast, to je přes shift. Do výroby dáme 3 Valrusy, ať máme jeden navíc. Tak jo, nakonec zjistili jsme, jak to udělat. Zjistili jsme, co je kde. Ale teď už nám zůstává jenom jeden jediný. A to asi ten nejdůležitější Valrus, kterýho já mám ve své menší flotile. A co vím, tak na minimapce jsem tady viděl jejich Valruse někde zaparkovaný, no. Tady je. Co to je normálně? Co tu oni mají za vybavení? Proč jsi taky práce? Oni párkrát vystřelili, já už mám skoro zničený ty vozidla. To chcu! Must have normálně.
Přebíráme kontrolu nad devítkou. Protože potřebuji osmičku šetřit, ta jediná má hackovací kapsly a nechci ji posílat pro další potvoru. Takže, hackněte jižní firewall. Hua, jedeme tam. To vypadá na válu, možná teď to bylo. A myslím, že dorazily zásoby, já nevím absolutně jaký. Tohle bychom měli dát, jo? Takže. Podíváme se, co nám došlo zajímavého, nic novýho. Dáme osmičku, jedna asistuje, přeci jenom má půl healthu. A na opravení něco tady je nebo není. Na opravení tady nic nemáme, máme tady parkoviště hledat tak. Tady je protiletadlová obrana, že zlikvidujeme, tak tady můžeme poslat vám tu při nejhorším. Zas! Готово? Nice, jedna část by byla hotová. Teď, jo, jestli se nemýlím, tak vidíte tady vpravo tu kostičku. Za chvíličku vidíte, co to je. Takže máme nový granátomety. Ale očividně neumíme používat ještě. A vypadá to, že nějaký Valrus už by měl být hotovej. Tak jo, osmička je chudák celá rozsekaná. Já bych to viděl teďka, že tady není poměrně nic důležitýho. No nic, tak se tenhle díl očividně trošičku protáhne. Začnou dělat něco, nezačnou. Tak když chceš něco udělat pořádně, udělej si to sám, taky to znáte, že? Teď jsem si všiml, že tady tenhle Valrus, s kterým jezdí, má jinou ikonku než ty ostatní, podle mě. Nebo to je úplně stejné, to jinak vypadá. Na první pohled. Takže jo, my jedeme. Do opravárny. Ta blížší bude tady, podle mě. Jedem. Valrus vyrobený, hotovej, novej. Když já se podívám ještě, co mi sice zvládnu to, nebo to nezvládnu, když bych šel rovnou na frontální útok semka, tak vesměs nic s tím nestratím, když se to skočím ještě opravit. Osmička je kousek za náma. Čivně se nám tam začínají množit nepřátelé. To je detail. Nějaký bojáčci nás nezrušují momentálně, i když byli poměrně docela účinní.
Takže po téhle misi budeme mít nějaký ty granátomety, takže to pak uděláme 50 ku 50, takže bude 6, 7 budou machine gunový a 8, 9 budou granáty, granátomety. Bude to asi tak ideální, s tím, že 8 nám zase zaostává docela. Možná ten neděl vytáhneme na hodinku, ale co už, je to teprve třetí díl, třetí epizodka, je to třetí mise, uvidím, jak říkám, nevím, jak budu mít čas na to hrát tohle, zároveň s Minecraftem, takže to pak vlastně vy uvidíte vesměs podle toho, jak budu stíhat, tak to budu nahrávat, většinou nahrát díl, tak jiný díl trvá rendering, který čím je díl delší, tím rendering trvá díl, já myslím, že je to celku i pochopitelný, ale to je jedno. Jak říkám, budu se snažit stíhat všechno a teďka ještě skrz to, že budu začínat tu 1-3 dvojkovou sérii. Já nevím, co s tou osmičkou je, že má permanentně vybitý baterie, ale očividně to vypadá tím, že nevím proč, ale ten hacking modul nějak žere baterie. Zásadně. A teď se dívám, tak devítka se nám záhadně opravuje. Protože jak si mi vlastně odpojil, tak se začala najednou opravovat. Takže osmička je nabitá. Myslím, tudy má cesta ven, že? No nic, tak nakonec to vás budu muset odřídit sám, což mě nebaví, ale vůbec tímhle s tím furt jezdit. Já mám radši ten taktický přehled na tu mapu z vrchu. Jinak pak, až budeme mít ty rakety na těch mantách a jakmile budeme mít odemčených víc těch ostrovů, což doufám, že budeme mít otevřený hnedka potom, co doděláme tuhle misi, tak pak je to mazec v tom, že vlastně ty manty mají ty raketomety a vy tam vlastně bojujete i s nepřátelskýma kerýrama. Takže vlastně vy můžete vyslat ty manty, aby zlikvidovali jako nějaký těžký zbraně na tom kerýru, anebo tady takovýhle prostě věci, abyste ho takticky oslabili a on pak na vás nějak nemohl extra. Trošičku munice vezmeme, ne, nějak moc extra. Tady je hlavní to opravit. Aha, za chvíličku se vydáváme do dalšího místečka. S tím, že devítku. Dáme, ať mu osmička asistuje. Hoď jsme to nedoopravovali, ale co už, se nezblázníme. Řešil jsem to celou dobu. A nemáme na to čas, chci tenhle díl už ukončit. Abych se mohl věnovat natočení, myslím, kolikátá je to? 23. nebo 24. epizoda Minecraftu. Toho obyčejného let's playe. A teďka to vidím na to, že tady přejedeme pár nepřátel, protože zase tady budou chodit uprostřed silnice. Takže, co je odnaučíme? Odnaučíme to, aby nechodili po přechodě. Co? Říkám, tohle není přechod. A furt to nepochopí. Nevítka, jdeme dál. No úžasný. A jsme zase tam, kde jsme byli předtím. Oh my god.
Takže máš volný pohyb. S tím, že 9 si beru já. Devítka. Mého řízení. Ten se tam bude hrát s těma vojáčkama. No jo, já vím, že jich tam docela hodně. No jo, hlavně, že se bavíš. No i že to jde. Sakra. Já nevím, a řekl bych, že to je nějaký bug? Ne, není. A já co, tak já si teda osmičku přivolám zpátky. Zjistím, co tady po mně střílí, tak to zlikviduju normálně. Ten stej není. Takže už se konečně dostáváme k tomu, aby jsme tuhle pitomou misi dodělali do konce. Už tak to bude docela dlouhý, bude to hardkorově dlouhý, až to pěkný nebude. Já co potřebuju, tak zároveň aktivovat dva spínače. Za prvé je to ten, u kterého parkuje devítka. A za druhé je to ten, o kterém vůbec nevím, kde je. Já vím, že se devítka baví. Já ho prostě nevidím. Za boha nevím, kde je ten další. Teď mě napadá, jestli náhodou nějaký není před tou bránou hnedka. A 100% nám dojde čas už. Teď pak uděláme ještě jednou, teďka devítka útočí, jo, přesně tak. Devítka pod útokem, ano, ano, všechno víme. Takže prostě a jednoduše, žádný tlačítko tady nevidím. A víte, jak asi my to uděláme? Berete tenhle díl jako ukončený. Já co, tak jediný, co udělám mimo záznam, tak je to, že tady tohle to konečně dodělám. Najdu, kde je to pitomý další tlačítko, ze kterého už mě tady pomalu hrabé. Po kterým absolutně nevím, kde může být. A v dalším díle se těšte na další misi. Takže jo, prostě a jednoduše. Hrajte, co chcete. A čau. Tak jo, konečně teda, jste si mysleli určitě, že je konec dílu, ale už se mi to konečně podařilo najít. To pitomý tlačítko bylo z opačné strany budovy, tady kde jsme měli hlídat. Jinak, dorazil level 6 a 7, začneš 6 jsem vybavil tým granátometem a 7 obyčejným kulometem, jinak už čekají naskládaný tady. Já už je teda pošlu tam, odkud budeme vyrážet. S tím, že jak vidíte granátomet, je tady tenhle stěn. A já, co se tak přepnu na devítka? Ty už jsou tam. Jo, očividně je to stejný typ základny, jako na kterou jsme útočili předtím. Takže útočí nám na 7. 7 zatím žádný damage nemá.
Šestka, sedmička, assist. Potřebuje odchytit ty blbce. Kdyby měl sejmout tu mantu do prčic. Teď je moje. A je dole. Ti si tam hrajou a tady ten se zatím nic nedělá. Ta nemá nejmín nábojů, totiž já se svičnu na sedmičku, která bývala moje velitelská zatím. A budeme tam se podívat. Tak jo, už jsme kompletní. Jdeme do nich. Letadlový věže opět. Ty se oni se postarají ostatní. Tak, hacking. Já se dívám po budovách okolo. Jinak, kde je command center, už jsem zjistil, na opačné straně ostrova. Jak jsem to zjistil? Protože jsem hledal furt to blbý tlačítko. Samozřejmě, že jsem projel kolem dokola celý ostrov. O ne, Ježíši Kriste, chudák devítka. Ještě, že tady je na opravu. Ten tábor. Kriste pane, blb tam vyletěl dolů v tu málem. My tím zničíme tady to, když už tady parkujeme. A couvneme. Aby jsme si doplnili munici. Mezitím bych zbytek poslal tam zpátky, ale to už by nebylo ono. Takže víte co, já zase to stopnu a za chvíličku se ukážu, až budeme obsazovat ten tábor. Tak jo, za chvíličku jsou zpátky. Tak jo, jsem zase zpátky a teď to začíná. Ještě jsem se nakonec zdržel při tom, když jsem byl natankovat Valorse 8, který, jak je známo, trpí chronickým nedostatkem baterie. Když ztratíme nějakého Valorse, mě to deprimovat nebude, protože si je můžeme vyrábět. A můžeme si je vyrábět ve velkým. No tak, jdou po ní všichni, tak ho sejměte už. Hurá. Tak. Jak vidíte, tady si s nima hraje granátomet. Což je šestka. A očividně šestka s vojákama žádný problém nemá. Ty kráso, tak to byl mazec normálně. Omg, mě furt lezal do cesty.
sedmice dochází ammo, což je zrovna ten, který mám já. Wow. Shledávám ten granát, mi jako docela efektivní záležitost. Tady je. Osmička si hraje na začátku, osmička je bez nábojů. A taky osmička zrovna tady není kvůli nábojům, ale osmička je tady kvůli nejdůležitější činnosti, kterou musí praktikovat. A to je tohle. Cože, co děláš ty tady do prčíci, kde vůbec seš? Prčíci, to je jeden jediný Valrus, který má komplet střelivo, všechno. A není schopný tam dojet. A v osmičce musím sedět já, aby to fungovalo. To je teď potřeba, aby osmička měla asist všech těch zmetků. Já se jenom budu rozlížet pěkně, protože jsme tady momentálně vyhubili veškerou populaci na celé základně. Hurá! Takže, tentokrát už definitivně. Tohle je konec mise, jaký by měl být. Takže doufám, že jste byli spokojený, díl byl, bych řekl, dlouhej až. Takže necháme si tady dojet tohle video. A asi končíme. Prostě to. Mně se to nelíbí spíš tej kameře víc než jemu. Řekl bych, že tady tohle týpka budeme asi zachraňovat nebo mstít, záleží na tom, jak dopadne v další misi. Takže to už by měl být konec videa. Jo, tak ne, tak ho budeme mstít a ne zachraňovat. Už není co zachraňovat. Takže jo, toť vše k dnešní epizodě, což je třetí epizoda Career Commandovýho Let's Playe. Jak vidíte, náš Career už je v lepším stavu, ale furt nemáme obraný věže. Všechny jednotky jsou zarokovaný, Manta 2, nevím z jakého důvodu se přesunula do slotu 5. A počkat, to bude, jo aha, já budu dělat scout misi, já jsem někde jinde. Já jsem už na jiném ostrově, jiná mise a tady takhle. Takže jo, tohle se už nechám na další díl, tímhle s tímto uzavíráme. A prostě a jednoduše, mějte se a čau.